Ty, tak schody do nebe jsme dělali, schody do vesmíru jsme dělali, skyblock už máme taky za sebou. Co já budu točit? Ty, co já normálně budu točit? Mně docházejí nápady. To není možný, takováhle situace nemůže nastat. Počkejte, a ta zapojí myšlení, a ta zapojí myšlení. Tak, pojďme na to. A yes, já už vím. Dámy a pánové, v dnešním videu se podíváme na zakázaný mody, teda z části, protože některé mody taky budou nejhůř hodnocený. Bude to takový mix, jo. Mix zakázaných modů a nejhůř hodnocených modů. Každopádně si myslím, že by to mohlo být dost zajímavý. Proč jsou to zakázané mody, to uvidíte sami, jo. Já si myslím, že vám to hned dojde. A taky si myslím, že tohleto video má dost velkou pravděpodobnost na žlutý dolar, takže pokud tady dáš like, bude to největší podpora, kterou tady můžeš dát. Takže pokud tady bude 6000 lajků, bude to naprosto super. Taky nezapomeň sledovat Instagram Atlet YouTube, kde se dozvíš spoustu zákulisních věcí. Taky tam občas dělám soutěže o nějaký ty GTAčka, takže běž to sledovat. No a v neposlední řadě vím, že jsi z toho všimnul, jo. Vím, že jsi z těch triček všimnul, takže tyhle ty trička seženeš na Real Geeku. Najdeš tam taky mikiny a náramky, ale to jen tak jako říkám, jo. Jen tak jako říkám. Každopádně my už se do toho jdeme rovnou vrhnout. No a dáma pánové, Ježíši Maria, zase už je tady Franklin. Já to fakt nedělám na schvál, jo? Franklin je v pohodě, úplně v pohodě, bude to dneska dobrý, nic se ti nestane, vůbec se nezraníš, bude to naprosto v pořádku. Minule jsi šel konec konců do nebe, takže teď si zasloužíš trošku trpět. Nebudeš trpět, neboj se. No, ale dáma pánové, začneme modem, který se nazývá Ninja Master. A já mám pocit, že to je dokonce od tvůrce Trash Masteru, což je vlastně mod popeláře, ale jako nevím, co to bude mít co společného, jo? Nevím, doufám, že to nebude trash úplnej. Každopádně tenhle ten mod není úplně kladně hodnocený. Prej je to takový jako úplně totálně random mod, tak se na to budeme podívat. Já když zmáčknu Ctrl Shift Z, tak se nám tenhle ten mod aktivuje. Vidíte M Ninja Enabled v levém rohu nad mapou. No a jdeme vyzkoušet, co to teda umí, jo? Já když zmáčknu Space, neboli mezerník, ukažte, když budu chtít skočit, tak co se... Ježišimara, co to bylo? Můžete mi vysvětlit, co tohle to bylo za skok? Počkejte, vyzkoušíme to ještě jednou. Boom, Franklene, ne, že bych jako pochyboval o tvojí drsnosti, ale když vyskočíš, tak to vypadá, jak kdybys vykonával potřebu a zároveň si lítal, jo? Asi zhruba nějak tak to vypadá, jo? Vůbec to nepůsobíš na mě zatím jako ninja, ale dobře, jako v pohodě, nic neříkám, nechci tě nějakým způsobem urazit, no ale vy tady s tím modem byste měli mít schopnost, ukažte, vyzkoušíme, yes, funguje to, podívejte se, vy tady s tím modem totiž máte schopnost se přichytit na jakoukoliv věc a vypadá to docela zajímavě, Franklin, ukažte, tyjo, z první osoby to ale vypadá neskutečně, no ale zatím se mi tenhle ten mod nezdá úplně zbytečný a nevím, proč je tak špatně hodnocený, jo, to by mě fakt zajímalo, ale můžeme zvednout třeba auto, to asi ne, co, můžeme se, jo, jasně, to není, tak stať, můžeš jenom vylíst, každopádně vyskočíme až tam dozadu, ne, jo, ty kro, oh, ovšem pozor, tenhle ten ninja je docela slušný, jo, tak s tímhletím, To je jenom parkour na novém levelu, jo. Mohl bych s tím začít dělat workshopy, protože tenhle ten skill je naprosto neskutečný. No, tohle to je jedna ze schopností, jo. Takže tady tomu budeme říkat lítající potřeba, tady tomu, jo, protože to vypadá fakt divně. No, ale teď bychom tady měli mít schopnost někoho vzít a něco mu udělat. Takže počkejte, tady pán si fotí zrovna selfiečko. Tak vyfoť to ještě, výborně, teď si na chvilku půjčím a ukažte. Ne, neutíkejte, nebojte se, vůbec ničeho se nebojte, vám nic neudělám. Počul jsem si tady jenom jednoho pána. No a teď, víte co, je na čase ho položit. Nevím, už tady vidím možná, proč je to blbě hodnocený, protože se probugovává Franklinem, takže to nepůsobí úplně jako hezky. Tak počkejte, já když máš klutečko, tak ho asi položíme a Ježiši Maria, no dobře, úplně jsme jako, nepoložili jsme ho úplně jako do peřinek, jo, nebylo to úplně lehký přistání. Každopádně, co kámo, zvedneš se asi... Asi ne, takže zkusíme zvednout ještě dalšího a vy máte mít, počkej, když s ním skočíme a zmáčkneme, jo, takhle, ježiši,
Ježiši. OK, už to vidím, už to vidím. Jemu zmizely ruce normálně, podívejte se na něj. Jemu zmizely ruce, on vypadá jak nějaká, nevím, vrtule. Nebo nevím úplně, jak bych to popsal. Každopádně vidíte, že tady už to začíná být pnem promakaný. A nejlepší ten stín, podívejte se na ten stín. Ježišmarja, Franklene, sorry, ale tohle to vypadá fakt blbě. No a teď, když zmáčkneme téčko, tak jsme udělali piruletku a... OK. Ježiši Maria. No, tak už chápu, proč. Začíná to být divný. Začíná to na ten mod být fakt divný, OK? To byla teda jedna věc, kterou můžeme dělat. Ještě můžeme s těma lidma dělat pak něco kvéčkem. Počkejte. Ne, já jsem se nechtěl schovat. Ne, tak ne kvéčkem, gčkem. Ne, tak kvéčkem, jo. Tak počkejte, co s ním můžu udělat? Oh, jasně, já ho můžu hodit, ale on to ustal. Cože? OK, já mám být ninja, když tady ten týpek teď ustál. A ještě začal telefonovat. Já jsem ho hodil pryč a on najednou. Jako ustál to v pohodě a zrovna mu se volala manželka a říkala, jak se máš, no dobrý. Tak a měli bychom tady mít ještě teda poslední schopnost v tomhletom modu, tu si můžeme ukázat klidně hned teď, počkejte, boom, přeska, Ježiši Kriste, viděli jste to, OK, to bylo docela působivý, jak jsme posunuli to auto, no ale, počkejte, zastavíme tady to auto, super, a když zmáčkneme teď pravý tlačítko a téčko, tak, Frank, co jsi to udělal s těma rukama, OK, tak počkej. Co tohleto má, prosím vás, společného s ninjou? Proč jim to sakra nic nedělá ten oheň? Jo, už jim to asi něco dělá, ajajajajaj. Každopádně, Franklene, co jsi to udělal s tou, co jsi to prosím tě udělal s tou rukou? To byl jasný žlutý dolar, podle mě. Tak, počkejte, zkusíme tady vyoflambovat pána, ale jim to nic nedělá, podívejte se. Ono to asi úplně tolik jako nefunguje, jo, jak na to tak koukám. Není to úplně ještě promakaný, každopádně tohleto byl první mod a my se jdeme vrhnout na další. OK, další mod je dost zajímavý a určitě si ho oblíbí každý milovník zvířat, jo? Myslím si, že to bude fakt dobrý. Každopádně ještě mi dejte prosím vás vědět do komentáře, jak se vám líbí tahle ta webka. Jestli třeba teď se vám zdá lepší než v jiných videích, protože jsem se jí snažil tolik nepřesvítit, ale tak jako dejte mi vědět do komentáře. No, ale teď tady máme teda psí bodyguardy, jo? Teď tady máme mod psích bodyguardů, což OK. Hej, co počkej, já jsem zmáčknul ječko. A proč to nefunguje, sakra, proč tohle to nefunguje a proč to sakra za mnou spawnulo tohleto, ježiši, ne, opatrně, to je tlusťoch nějakej, každopádně, proč to sakra, proč to teď za mnou spawnulo, tohleto auto to nechápu, absolutně nepobírám jakoby proč, a další, ježiši, proč, co se to tady děje, co se to tady pro boha děje, počkejte, schováme se, výborně, tak nechte mě laskavě bejt, nechte mě, prosím vás, tak dost, já musím jet pryč, pane bože, co se to děje, OK, nevím, jestli tenhle ten mod nefunguje a proto je tak špatně hodnocený. Každopádně, já to zkusím zprovoznit, OK, dáma, pánové, psi úplně nešli zprovoznit, jo, nebylo to úplně ideální, furt mi to padalo, takže nevím, co se dělo, ale teď už teda přejdeme do těch trošku zakázanějších žluto-dolarovských modu. Tenhle ten mod, prosím vás, má z lidí okolo vás udělat, dejme tomu, jak to říct, nejstarší povolání, jo, takže když zmáčkneme F10, tady ten týpek má s náma problém, zmáčkneme F10 a začne, ne, Ježiši Maria, Franklene, co, pane bože, co to děláš, Ježiši Maria, on, Ježiši Kriste, dobře, tohle to úplně nevyšlo, proč tady visí ty dvě tyče, jo, nic se neděje, takže tady ten týpek, ten je podle mě mimo, OK, tak ho trošku vypneme, dáme menšího vypínáčka na spaní, ale ty si to natáčíš, kámo, jo, no, tak to žádný případě. Pak se divte, že takovýhle módy mají špatný hodnocení, jo, když ani nefungují, pojď, ale tak tancuj u té tinče, tancuj, pojď, ne, netancuješ, dobře, ježiš. Dobře, ale já ti to ukážu, jak se to dělá, jo, já ti to, jo, ono už to, jo, funguje to. Franklin vypadá fakt vtipně, podívejte se, jak se to užívá. Franklin, ty jsi směl dát místo na kariéru gangstra, se směl dát po kolejích tady pana striptease, nevím, jména, podívejte se. Ještě se zaklonil, vůbec mu nevadí, že tady týpek do něj jde. Tak vylez si vejš, no není problém. Ježiš, tenhle ten mod je fakt blbej. Já to vím, vypadá to hrozně. Franklin, já chápu, že si to užíváš, ale musíme jít dál do prčic. No jasně, vylez si tam klidně 10krát, ale už dost, prosím tě. Dostal jsem se ze spáru těch ďábelských tyčí. No, takže to byl tenhle ten mod a teď už si pojďme ukázat, dámy a pánové, mod, který je právě ten jako tak nějak tak zakázaný. Jo, takže přesuneme se tady
o ulici dál a uvidíte sami, co se tam bude dít, jo. Ok, dámy a pánové, teď jsem se teda přesunul do takovýhle poklidnější, do takový ošklivější části města. Každopádně vám chci teď ukázat ten poslední mod, který tady dneska máme, a to je mod s názvem, no víte co, nechte se překvapit, každopádně aktivuje se přes mobil a je to tady. Je to tady, dámy a pánové, tady vidím takhle, jak na té ikonce svítí ten žlutý dolar, ježišimare, ok, jdeme na to zavolat, na to číslo. Franklin, já jsem chtěl, abys na to zavolal, jo, dobrý, ty jsi na to zavolal, super, takže tady můžete vidět, že si můžeme objednat personální asistentku, ježiši Kriste, to zní hrozně. Takže, vidíte, že si můžeme teda objednat, tady vidíte Nikki, pak tady máme Second Stripper, takže si můžeme objednat třeba Infernus, ježišimare, to je auto, ne, to není ženská, Peach, Cheetah, Juliet, Safir, no to podívejte se, to jsou takový jako znešený jména samý, jasně, teď, jo tady si jasně, tady si můžeme vybrat tu lokaci, kam je budeme chtít, takže já tady mám připravenou jednu lokaci, to se vám fakt jako bude líbit určitě, počkejte, já vám ji ukážu, takže mám tady lokaci s názvem Smeťák, jo, pojďme rovnou na to, tady máme Request a Stripper, takže já jdu na to a uvidíme, co se stane. Dáma a pánové, ježiši Krist, ne, dáma a pánové, podívejte se na to, oni jsou opravdu ta, ježiši mare, co tady dělá ta židla, ok, tak jo, zdravíčko slečny, já si s váma chci jenom popovídat, ach jo, přesně tady ta ikonka svítí jako žlutý dolar, jo, úplně takhle stejně bude svítit moje video, jo, to už je úplně jasný, takže jdem se usadit a pojďme na to, slečny, já se nechám vést. Ježišimare, dáma a pánové, ono to fakt funguje, to vám ani nemůžu snad ukázat, tohle to vám fakt nemůžu snad ani ukázat. Franklin, vidíte, že si to moc asi neužívá, jak uhejbá pohledem pryč, každopádně tohle to byl prostě mod, kde jste si mohli objednat svoje vlastní tady paní, vidíte to sami, no nevidíte to možná, protože to je zacenzurovaný, ale chápeme se, ježiš, tamhle ta druhá tam lítá, no to vám snad fakt ani nemůžu ukázat. No a dáma a pánové, já si myslím, že by to mohlo být už úplně všechno z dnešního videa, vidíte, že tohle byly fakt šílený mody, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, rozhodně tady zanech like, napiš nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.